Vítejte v severních Čechách, v krajině vyhaslých sopek Českého středohoří. Místě, kde řeka Labe vytvořila jeden z největších evropských kaňonů. V kraji, kde se pěstuje světově nejproslulejší žatecký chmel. Vítejte v kraji, kde se také daří studentskému životu díky Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Slavnosti majáles budíš naší pozvánkou k návštěvě jednotlivých fakult velmi mladé a dynamicky se rozvíjející univerzity, která nese jméno světového biologa, objevitele základní funkce buňky v organismu. Univerzitu Jana Evangelisty Purkyně tvoří 7 fakult a 1 ústav. Fakulta výrobních technologií a managementu. Fakulta životního prostředí. Fakulta umění a designu. Filozofická fakulta. Ústav zdravotnických studií. Přírodovědecká fakulta. Pedagogická fakulta. A fakulta sociálně ekonomická.